Tak se nás tady silo na tento roční závěrečný ponor. A doufám, že bude fajn. Kluci! Nazar! Mě už se ohřála. To je flash, tak jsem si to... Počkej chvilku. No, na mě udal zase. A potřebuje dát dozadu do těch kapsiček. Tak pojď, dej mi to tam, Ondro. Do zadních kapsiček. Thank you.
jak bylo. Super. Doporučuju všem. Vypadáš zmrzle. Trošičku žirubky určitě, ale jinak je to dobré. To jsem jí zdroj. To bych to zastal. Azuritek nemá baterky. Králíček. Hrniček jsem ti nedal, Hrniček. Hrniček jsem ti dal na 12-3. No vidíš, to tak aspoň dám. No, je tam. Tak jo. Na palubovce. Tak jak bylo se skutrem? Krátký perfektní, komentář. Perfektní, kupte Vito a prosím jezdit. To je dobrý komentář. Baterka asi, no, tak jsou, body jsou zpátky na lezení, výborně. Jo, jsme, tak jsou tady. Okay, čar.